Pojď sem, pizdo. O, dobrý, teď jsme to krásně pušnuli. Možná nejsme tak ztracení. Myslím, že nejsme tak ztracení, jak vypadáme, že jsme. Čus lidi, to je Pepis a vítám vás všechny u dalšího dílu, tentokrát Arena of Valor. Jseš tady, Avare? Čau. Jak jste si všimli, tak s Avare jsme hráli poslední díl a sehráváme se společně a já jsem teď v Platinum 1 a dneska budem pušovat na Diamond, což znamená, že mi stačí jediná výhra, abychom se dostali do Diamantové ligy. Což znamená, jak vidíte, když jste Platinum, tak jste lepší než 80% hráčů, když jste Diamond, tak jste lepší než 90% hráčů. Jaký seš ty, Avare? Ty seš teď Gold, že jo? Gold 2, no. Gold 2, to znamená, že je lepší než 65% hráčů, ale už se blíží hrozně na Platinum, takže brzy bude Platinum. A než se tam dostane teda Avar do Platina a já budu mít Diamond, tak nebudeme moc spolu hrát, protože Gold a Diamond spolu nemůžou hrát. To znamená, že budeš muset rychle pushovat, hele kámo. Jo no. Každopádně, nebudeme teda okecávat, jdeme na to, jdeme teď pushnout na do Diamantové ligy. Co se dělá ten. Pojď sem. Já jsem ho přitáhl na věž. A co dělá můj AD, který se na mě úplně vyprdl, já ho přitáhl úplně brutálně. Já mu napíšu. Já přitáhnu někoho úplně k věžce, beru mu strašně hodně a on tady prostě stojí u věžky pořád. No, tak ho zabij ty vole, jsem ho přitáhl ty... No konečně ty vole, reaguje se mnou. Mohl takhle celou dobu se mnou hrát. Měl bychom už 2 killy. No. Teď umřu já. Aha, on tady je další, on se přišel další. Je tady Quillen. Utíkej, Quillen tě zabije. Lol, ten se nechal blbě přitáhnout, ale... No. A kde je ten můj? No, dobrý. Tady. Tak ostatně, já jsem to pojebal. Já jsem chtěl přitáhnout Quillena a on mě přitáhl on. Pořád tady je nějaký ten jejich třetí, to mě seště. Co dělají všichni? Ona prostě nedokázala nic použít? Jo, ona nemá manu. Ježiš, mě ty supporty nebaví, když ty lidi to neumí hrát. Aha. GG. Já jsem tady sám. Pojď. Tak nic, nikdo tam není. Pozor, ať nás se přitáhne. Nějaký AD carry. Okay. O, dobrý damage. Dobrý, krásná. Pojď sem, pizdo. O, dobrý, teď jsme to krásně pushnuli. Možná nejsme tak ztracení. Myslím, že nejsme tak ztracení, jak vypadáme, že jsme. Ježišmarja, já pak nevím, možná s tím úkolem mám dělat. Pojď sem. A pojďte, zabijte ho, teď si ho přitahuju. Když vám to trvá 500 let. Mě to trvalo, ty vole. Oh no, to bolí. Jau, proč já? Co jsem komu udělal? Stan! Jo, žež pojď sem, zachráním tě. Pojď sem, pizdo. Oh yes! Jdeme dál. To nečeká. Jsou všichni down, tak to jdem ukončit možná, když nám to povede. Možná to ukončíme, ne? Ježíš, nechám, to nevadí. Jeden nejslabší, to nepotřeba. Pojď sem! Okay. Už jdu. Pojď sem k tatínkovi, pojď sem i já. Zabijte ho, yes, pojďte na ně, yes, pojďme na ně, jo, tak nic, zabijem draka, ne, a zabil bych Darkslayer a pušil bych spodek na něco, tyhle, tak zase mě nikdo neposlouchá, tak si dějte, co chcete, vidíte to, hnedka to jde, ty, když mám 0,5, 11, tak je to dobrý, aspoň, že tým funguje, OK, jdeme pušnout spodek, pojď sem, pojď tatínkovi, yes, mám první kill, to je bez p***, mám první kill, pojď, ježiši. Tak kde jste?
Pojď sem, o, druhý kill! Jož já jedu, bomby lidi, já mám dva killy. Během pár vteřin. Lolololololol. Pojď sem, tatínkovi, se netrefil. Yes, nějak jsme to vyhráli, asi, myslím, že jo. Pojď sem, přitáhnu všechny. Yep, je to tam lidi, takže se dočkáme Diamond. Vypadá to hrozně. Já se tady s tím hraju, s tím hrdinou hraju jen tak, když se nudím. Yes, je to tam! Diamond League! Diamond rank! Tyjo, i když musím nahrát mnohem víc hrdinu, já zatím totiž umím jen tu minu. Mína. No, už víš v podstatě Grak, ale ten trošku hook musíš trošku zlepšit. No jasný, ale on, Grak není špatný, akorát že je to tam lidi, Diamond no. 5! On není špatný, ale potom je úplně špatný, když ze začátku nehraje, když máš dobrý teammate. Je špatný, když jsi sám. Jo, ale jsi nejlepší MVP, kámo, můžeš si dát double. No, jo, dám. Já mám 360 goldů. Controlled enemies for 26 seconds. Jsem třetí nejlepší v týmu, dobrý, ne, kámo. No, on Grak je... Gold jedna. gratuluju, kámo. Takže ještě musíš dohrát celý gold jedna a budeš hrát v platinum, a potom musíš moc hrát cenu. A nebo je tady možnost, že zdropnu. Že když dropnu, tak aspoň nebudeš muset čekat. Je to tady lidi, jsem v Diamond Lize. A už je tady nový mod. Do platiny se hrálo, že si vybírají hra lidi podle random. Ale tady už jsou bany. Takže se tady banuje, jaký hrdinově se musí banovat, jaký hrajou. Takže prostě jako v lowku v tady ty lize už. No, to je dobré. To už budu si banovat taky silný strašně. Jo, já budu banovat. Okej, čekaj. Já budu banovat všechny. Jako by si ty nebanoval. Ale já bych banoval, kdo se mi nelíbí. Ty já nevím. Koho by si banoval? Jinak, kdo z vás, kteří to hrajou, tak se můžete připojit ke mně. Mám tady klan nebo guildu. Je tady 24 lidi z 40 a povídám se tady momentálně sám se sebou. A to je welcome guys a nikdo mě neignoruje. Doufám, že se mi teď povede více nebo líp v té diamantové lize v ranku, i když to bude teď mnohem těžší než normálně, protože co si mám povídat, já ze všech vlastně hrdinu, umím jenom jednoho. A to je Mína. Takže se musím ještě naučit strašně hodně, jak vidíte seasonet, mám 925, takže jsem si nahrál nejvíc. Ale, no nevím, Graka nehraju špatně bych řekl, co myslíš? Ale okrát ten hrdina je takový k ničemu potom ke konci. Když jakoby, on je hrozně závislý na teammateu, jakože musí mít dobrý teammatey, no. Sam teammatey a hlavně využívat, keď máš stunnerou. No, jo, a musíš mít dobrou týmovou kompozici, protože jinak je on je celkem slabý, že to není ani tank, je tam support tank, ale fakt nic se vydrží lidi, nic se vydrží. Nic. Jo, aktuálně jsem lepší 90% hráčů, aspoň s Mínou. Nemůžu říct, že jsem lepší než s ostatníma, protože moc hrdinu neumím, ale to se naučíme v normálním ranku. Ok lidi, doufám, že se vám video líbilo. Jestli chcete více videí s Avarem, tak dejte nejvíce lajku, napište do komentářů, co bychom mohli natočit příště. A Avara najdete, když tak YouTube dole, vlastně točí tam Brawl Stars. No a já se s vámi loučím s Avarem, mějte se zatím lidi, čus.